Dnes se v naší soudní síni setkáme s manželi Juditou a Petrem Vránovými. Judita podala návrh na rozvod kvůli tomu, že spolu nemohou mít děti. Petr se i kvůli tomu, že je momentálně nezaměstnaný a pobírá podporu, dostal do těžkých depresí a nemá sílu postavit se čelem k problémům, které jejich manželství ničí. Jejich krize se vyhrotila až do té míry, že nejsou schopni spolu normálně komunikovat. A Judita vidí jediné možné řešení v rozvodu. Ale Petr se přesto všechno snaží jejich manželství ještě zachránit. Den, sejte se prosím. Soud zahajuje jednání v právní věci návrhu o rozvod manželství podle paragrafu 23 zákona o rodině, paragraf 755 a následně zákona číslo 89 z roku 2012 sbírky občanský zákoník na návrh navrhovatelky Judity Vránové proti odpůrci Petru Vránovi. Před jednáním se soud pokusil o smír účastníků jednání, k tomu ovšem nedošlo. Nadále konstatuji, že jednání jsou účastní oba účastníci jednání i se svými právními zástupci osobně. Paní navrhovatelko, postavte se. Vy trváte na svém návrhu tak, jak byl písemně doručen soudu, nebo ho chcete nějak doplnit? Trvám, vážený soude. Já jsem pro ten vztah a pro to udržení manželstva udělala všechno, co jsem mohla, a já už dál nemůžu. Můj manžel je neplodný. Děkuji, můžete se posadit. Judita pracuje jako pokladní v nákupním centru. Její biologické hodiny už hlasitě tikají a ona by už chtěla mít děti. Zatím se jim to s manželem nepodařilo. Pane odpůrce, postavte se. Jaké je vaše stanovisko k návrhu? Moje manželka neudělala vůbec nic pro to, aby jsme v manželství zůstali. A naopak, já jsem ten, co dělá všechno pro to, aby jsme zůstali spolu a naše manželství se zachránilo. Chci proto dělat všechno a s návrhem na rozvod nesouhlasím. Děkuji, můžete se posadit. Petr je momentálně bez práce. Firma, ve které pracoval, zkrachovala a on pobírá podporu v nezaměstnanosti. Lékařská vyšetření ukázala, že má málo pohyblivé spermie a proto se mu dosud nepodařilo splodit se svou manželkou dítě. Právní zástupkyně navrhovatelky, předneste prosím váš návrh. Děkuji. Vážený soude, manželství navrhovatelky a odpůrce trvá 12 let. Během této doby se zjistilo, že odpůrce není schopen svou manželku oplodnit kvůli slabé pohyblivosti jeho spermií. Z toho důvodu je toto manželství bezdětné. Navrhovatelka je zdravá žena a přirozeně touží po vlastním dítěti a po kompletní rodině. Odpůrce nedělá nic proto, aby tuto nepříznivou situaci změnil. Není aktivní v hledání takové práce, která by mu umožnila shromáždit finanční prostředky na umělé oplodnění. Jediným východiskem pro oba je rozvod, neboť manželství neplní svůj zákonný účel a je vážně rozvrácené. Navrhujeme, aby soud rozvedl toto manželství jako nefunkční. Děkuji. Paní navrhovatelko, postavte se. Neplodnost vašeho manžela, to je jediný a hlavní důvod, protože jste podala tento předmětný návrh? Ne, my těch, paní soudkyně, my těch problémů daleko víc, ale tady to je ten už nejdůležitější důvod, který teď mentálně řešíme po 12 letech manželství. Já jsem zdravá žena, která jako touží mít rodinu, touží mít děti a bohužel můj manžel je neplodný a ty děti mě nedává. Vy jste se snažila před podáním tohoto návrhu vaši situaci nějakým způsobem řešit? Pokoušeli jste se ku příkladu o umělé oplodnění? Nepokoušeli jsme se o umělé oplodnění. A proč? Nemáme na to peníze, bohužel. A vy jste si zjišťovala, kolik by vás stálo umělé oplodnění? Zjišťovala jsem si to, počítám kolem 40-50 tisíc korun. A ta vaše motivace mít dítě není natolik silná, že byste si takové peníze ku příkladu mohla nějakým způsobem opatřit? Já bych hrozně moc ráda, ale bohužel dělám obyčejnou prodavačku. Já ty peníze nemám. Jaký je váš čistý měsíční příjem? Vydělávám 12 tisíc měsíčně a každý měsíc na konci každého měsíce čučím do prázdné peněženky, viď? Jak se k tomuto vašemu problému staví odpůrce? Nějak. Prostě je nezaměstnaný, leží doma u televize, čeká, až mu ta práce přijde.
Ale to není žádná pravda. Jak není pravda? Teď to vidím. Já jsem nepřišel o práci svojí vinou. Nezaměstnaný jsem z toho důvodu, a to víš moc dobře, z jakého důvodu, že naše firma skončila. Paní navrhovatelko, z vašeho pohledu se odpůrce tuto vaši situaci nesnaží nějakým způsobem řešit? Ale ano, samozřejmě, že se snaží tak tím, že je doma, kouká na internet a tam si načetl, že nějaké čajky nám udělají dítě. Takže teďkom pije čajk. Takže svou údajnou neplodnost tedy řeší nějakou alternativní cestou tím, že pije bylinkové čaje? Ano, pije bylinkové čaje a to je všechno. Chtěla jsem, aby šel k lékaři, ale bohužel. No, ale co se snažím aspoň něco pro to dělat? Ale jak ti to trvalo dlouho, dobře, poprvé, teďkom čajky, pak lékař. Podruhé, když jsem jako řekla, aby šel k lékaři, si se zvednul. Mého léčitele si opovrhl, protože si říkal, že žádného jako bylinkáře nechceš, jo? No, protože jsou jiné možnosti, kterým ještě způsobem se to dá vyzkoušet. Jaký? Třeba můžeme zkusit umělý oplodnění. Snažili jsme se o to. Snažila jsem se toho dohledávat, když jsem ti ukázala, že máme umělé oplodnění, je tady ta možnost. Nešlo to, protože nemáme práci. Ale sama víš, že jsem se snažil tu situaci řešit. Měl jsem pracovní nabídky. Ano, chápu to. Myslíš si, že se doma válím, ale když jsem za tebou přišel, že můžu jít dělat do Prahy, kde mi nabízeli zajímavou práci za velmi slušné peníze, tak by to náš problém vyřešilo. Mohli bychom jít pak na umělý oplodnění, ale ty se nechceš stěhovat. Já se nepůjdu stěhovat za tvoji práci, co pak jsem nějaký tulák? Ale mohla jsi jít za moji práci, když tam byla pracovní nabídka i pro tebe. Pane odpůrce, dostanete prostor k tomu, abyste se mohl ke všemu, co právě slyšíte, abyste se k tomu mohl vyjádřit. Paní navrhovatelko, zajímá mě, jaký váš sexuální život s odpůrcem? Teď komu žádnej. Jako není důvod, abych měla sexuální, že už ani nepřitahuje. Proč by? Když mi je neschopnej, je slaboch mi udělat dítě. A čeho jako jsem neschopnej? Paní navrhovatelko, můžete zopakovat poslední větu, kterou jste řekla? Že je slaboch? Že je neschopný mi udělat dítě? Vy se takhle vyjádřujete o svém muži? Nemáte pocit, že máte jakýsi podíl viny na tom, v jakém stavu a v jaké krizi se nachází vaše manželství? Ne, to, je mi to líto, ale je to obyčejný hlupák, a který, jakoby, který jenom se snaží něco řešit tím, že o tom mluví. Ale paní navrhovatelko, to, že označujete svého muže za hlupáka, není příliš korektní. Pokuste se u tohoto soudu působit tedy na svého manžela bez invektiv. Omlouvám se, paní soudkyně. Takže, rezime, vaše stanovisko k podanému návrhu je jaké? Já trvám na tom, že se chci s mým manželem rozvést. Já chci mít normální rodinu, chci mít děti, plnohodnotný život. Ne s mým manželem. Já to chápu, že máme manželskou krizi. Že se manželka se mnou chce rozvíst, ale jsou prostě řešení, že se to dá řešit. A chápu to, že je v depresi, že nemáme dítě, že tikají biologické hodiny, ale mám zájem to všechno řešit, to všechno se dá řešit. Můžeš to řešit, kdyby jsi měl práci, ale to bys si musel umět vydělávat. Ale to bys musela mít i ty chuť něco pro to udělat, třeba přestěhovat se do jiného města a začít zkusit. Dobře, pane odpůrce, toto už jsme slyšeli, dostanete prostor. Děkuji, paní navrhovatelko, můžete se posadit. Paní právní zástupkyně odpůrce, nyní máte prostor k tomu, abyste se vyjádřila k podanému návrhu. Vážený soude, odpůrce je ochoten řešit problémy v manželství, najít si zaměstnání a pokusit se o umělé oplodnění. Má snahu toto manželství udržet za každých okolností, protože věří, že její láska ještě úplně nevyprchala a že si opět k sobě najdou cestu. Proto odpůrce navrhuje, aby jednací soud manželství účastníků jednání nerozvedl a návrh zamítl. Děkuji. Pane odpůrce, postavte se. Teď se můžete osobně k podanému návrhu i k tomu, co jste vyslechl, vyjádřit. Tak jako rozvádět, prostě s rozvodem nesouhlasím, nechci se rozvádět. To, jak jsem uváděl, jsem ochoten práci si najít, situaci vyřešit. A když si najdu práci, tak můžeme řešit to, že můžeme podstoupit umělý oplodnění. Chápeš ty mě, po tolika letech, co jsme my dva spolu, teďkom u toho soudu, to musíme takhle řešit. Já jsem se snažila celou tu dobu, já už dál nemůžu, já jsem z toho unavená, z toho všeho. Zajímá mě, co cítíte ke své ženě? Svoji ženu mám opravdu velmi rád a stále ji miluju. A vždycky jsem jen ji miloval a byl jsem jí verný.
Máte pocit, že vaše žena vás miluje taky? No. Já jsem Pani stále přesvědčený, neptala jsem se vás. Pardon. Pokračujte. Stále jsem přesvědčený, že moje žena mě má ráda. Tomu snad nemůžeš. Já mám trošku pocit, že ta láska v tom vašem manželství je trošku jednostranná a takový vklad do manželství, to moc, tedy láska samozřejmě, ale pouze jednostranná, to moc dobře fungovat nemůže. Uvědomujete si to? Paní soudkyně, uvědomuji si to, ale jsou prostě možnosti, že se to dá řešit. Já chci ještě jako v životě bojovat, prostě nechci zdávat naše manželství. Život je o tom, že by se mělo bojovat. A nevyzkoušeli jsme ještě všechny možnosti. Chcete bojovat o vaše manželství i v případě, že navrhovatelka jasně řekla, že s vámi v manželství nehodlá zůstat? Ano, stále chci bojovat v našem manželství, protože jí mám rád a věřím i to, že ona ve svém vnitru srdce mě má taky ráda. To snad nemyslíš vážně, taky se k tomu konečně postav jako chlap. Ale je konec. Ale já se k tomu stavím jako chlap. Vím, že ty nemáš zájem. 12 let jsme krásně spolu prožili a ty to všechno chceš hodit za hlavu. Já nic za hlavu tady neházím. Pane odpůrce, stejně i vás se zeptám, jaké je vaše teda poslední stanovisko k případnému rozvodu? Já mám svou ženu stále rád a rozvádět se prostě nechci. Chci bojovat a udělám všechno pro to, abych si i zaměstnání našel. Děkuji, soudu to zatím stačí. Paní právní zástupkyně navrhovatelky, vy máte nějaké doplňující otázky na odpůrce? Ano. Prosím. Pane odpůrce, vy jste na otázku soudu, co jste všechno udělal pro záchranu svého manželství, řekl, že svou ženu milujete, že cítíte čistou lásku a to je největší dar. To jsou všechno moc pěkná slova. A myslíte si, že tohle všechno pro manželství navíc po 12 letech stačí? Já svou ženu stále miluju a to je snad ten největší dar, láska, který jí dávám. Ano, to je moc pěkné, ale opravdu si myslíte, že to stačí, že manželství nepotřebuje nic jiného, žádnou jinou esenci? Udělal jste proto vy něco navíc, kromě toho, že jste oddaně svou ženu miloval? Ano, co jsi proto udělal? To, že teďko my dva nemáme spolu děti, že jsme nenaplnili tu rodinu jako takovou. Nejsi schopný vydělat peníze, aby si tu rodinu uživil. Ale... Pane odpůrce, odpovězte mi, co jste ještě víc udělal, kromě své lásky? No, nastupoval, měl jsem zaměstnání, mohl jsem nastoupit do městání ve své odpovídající kvalifikaci. Jo, pan s maturitou. Vy tady neustále mluvíte o tom, že jste měl možnost, které jste nakonec nevyužil. Řekněte mi, je jenom to důvod, proč nemáte novou práci, že to bylo ve vzdáleném městě, nebo jsou i jiné brzdy v tom najít si zaměstnání? Jaký je váš psychický stav? Já jsem dělal všechno pro to, aby jsem si manželku udržel, ale tím, jak na mě dělala psychický nátlak, většině mi všechno vyčítá, ponižuje mě, tak se mi zhoršil zdravotní stav. Váš psychický stav? Ano, můj mluvíte. Psychický stav se zhoršil, mám velké deprese a i tento soud mě hodně deprimuje. To asi deprimuje úplně každého. Vězte tomu, že vaší ženě z toho taky není do zpěvu. Můžete být teď konkrétní a trošku více nám vysvětlit váš postoj, vaše argumenty v tom, že jste dělal absolutně všechno pro tu záchranu manželství. Co jste dělal dál? Jak jste se snažil řešit, dejme tomu, finanční krizi? No, finanční krizi jsem se snažil řešit, ale uznejte, v mém špatném psychickém stavu beru teďkon prášky a antidepresiva a přeci v tomhletom zdravotním stavu psychickém těžkém nemůžu jít kopat někam kanály. Podívejte se, pane odpůrce, já vám přestávám absolutně rozumět. Nejenom, že neodpovídáte na to, na co se vás ptám, ale zároveň si protiřečíte. Na jednu stranu vyčítáte mé mandance, že jste kvůli ní nešel pracovat a v zápěti řeknete, že nejste schopen pracovat. Tak kde to jsme, kde je ta pravda? Vy jste v tuto chvíli nezaměstnaný a berete podporu. Je to tak? Ano, jsem nezaměstnaný, beru podporu. A to moc nevypadá, že byste jakkoliv aktivně řešil vaši současnou situaci, vaší krizi. Napadlo vás někdy, že byste si, dejme tomu, na to umělé oplodnění, které je jádrem problému, vzali půjčku? Jako napadlo mě, že bychom si půjčku vzít mohli, ale tím, že jsem nezaměstnaný, tak mi půjčku nikdo nedá. A hypotéku si vzít taky nemůžu, protože bydlíme
v bytě našeho tchána a ten s půjčkou nesouhlasí, aby jsme zadlužili byt hypotékou. Nemám na nikde bydlet, kdyby nebylo mýho táty. Řekněte mi, pokud byste opravdu chtěl tomu manželství pomoct, to dítě splodit nějakým způsobem, byl byste ochoten vzít i práci, která není ve vaší kvalifikaci, dejme tomu těžkou manuální práci? Když bych měl po svém boku milující ženu, která vedle mě bude stát, tak jsem schopný řešit problémy. Tady je ten pane odpůrce, můžete mi odpovědět na otázku, na kterou jsem se vás ptala? Já se vás neptám na lásku k vaší ženě. Byl byste schopen fyzicky rukama pracovat? A jak v tomhletom, abyste uživil rodinu, jak abyste mohl stavu mít dítě? Můžu pracovat prostě, když mám špatný zdravotní stav z toho důvodu, že manželka mě stále obvinuje. Ty máš maturitu, ty nemáš špatný zdravotní stav. Pane odpůrce, vy se stabilizujete tady do nějaké role oběti. Špatný psychický stav kvůli ženě, práci nemám kvůli tomu psychickému stavu. No ano, tak to je, buďte protože trošku muž. A víte, co říkala moje babička? Že možná lepší, než zobat nějaké antidepresiva, je tvrdá fyzická práce. Třeba kdybyste začal konečně něco dělat, zvednul se z toho gauče, tak by se vám, dejme tomu, psychicky bylo mnohem, mnohem líp. A nebyl byste natolik lítostivý sám k sobě. To vás nenapadlo? No ale já jsem vám to prostě vysvětloval, že když mě manželka stále ponižuje, tak já tě ponižuju. Já jenom ano, říkám to, ponižuješ. Co je pravda. To není vůbec žádná pravda. Já většině mi vyčítáš, že nemáme spolu dítě. A není to pravda? Není to pravda, že spolu my nemáme dítě po 12 letech. Já jsem byla u lékaře. Já jsem byla u léčitele. Měli jsme harmonogram. Ale ty dělali máš pořád toho svýho léčitele. Ale já bych to třeba chtěl řešit jiným způsobem. Jakým jiným způsobem? Pojďme se tedy vrátit, zamotáváme se, pojďme se vrátit k tomu, na co jsem se vás ptala. Byl byste ochoten dělat i podřadnější práci, než je vaše kvalifikace? Ano nebo ne? Když bych měl při svém boku milující ženu, která by mě respektovala, tak ano. Jenže nic neděláte. Vy prostě sedíte doma, brečíte sám nad sebou, za svůj psychický stav viníte mou mandantku, za to, že nemáte práci, viníte všechny kolem a nic se neděje. A vaše manželství prostě krachuje a asi už i zkrachovalo. A věřte mi, že já se vůbec nedivím své mandance, že se s vámi chce rozvést. Děkuji, z mé strany je to vše. Děkuji, můžete se posadit. Paní právní zástupkyně, odpůrce, vy máte nějaké otázky k navrhovatelce? Ano, mám, děkuji. Prosím. Postavte se, prosím. Vy i vaše právní zástupkyně jste se tady snažili poukázat na to, že jediný, kdo je zodpovědný za problémy v tomto vztahu, je můj mandant. Dokonce jste se ho zeptali, co on udělal proto, aby tyto problémy vyřešil. A víte co, přesně tohle se ptám teď já vás. Co jste proto udělala vy? Já proto nebudu dělat vůbec nic, já jsem žena, od tohohle je tady muž, aby tady ty problémy řešil. On je tady od toho, aby splodil dítě, aby měl práci, aby tu rodinu uživil. A paní navrhovatelko, byste někdy slyšela něco o tom, že v manželství jsou ty lidi dva? A že nikdy ten problém není jenom na jedné straně? Že je to o dvou lidech? A že on by se jako muž mohl chovat pouze tehdy, pokud vy se budete chovat jako jeho žena, že ho budete podporovat, ale vy to neděláte. Vy ho ponižujete, ponižujete ho i tady. Takže já absolutně například nerozumím tomu, proč jste si ho vlastně vzala. Protože jsem byla mladá, zamilovaná, hloupá. Kdybych jenom tušila, s kým ztrácím ten svůj čas, bych si to rozmyslela. A vy si opravdu myslíte, že manželství je jenom o zamilovanosti? Že je to jenom o tom, že jste na začátku zamilovaná? Že víte, kdyby se měl rozvádět každý, komu vyprchala ze vztahu zamilovanost, tak bychom tady měli 100% rozvodovost. Vy jste opravdu tak naivní, že si myslíte, že je to jenom o zamilovanosti? A náš já vůbec jako manželské vztahy takovej je vlastně o dětech. A my ty děti mít nebudeme a já s mým manželem je mít nebudu vůbec. A proč je se mnou nechceš mít? Proč ty děti se mnou nechceš mít? Já je s tebou chci mít, ale ty je se mnou mít nemůžeš. Dobře, pojďme se teda tomu věnovat, pojďme si to nějak rozebrat. Jak jste přišli na to, že nemůžete mít ty děti? Vlastně v momentě, jak jsme se s manželem vzali, tak jsme okamžitě na tom začali pracovat, docela aktivně bych řekla. Dělali jsme takové různé. Spoustu věcí jsme pracovali na tom hodně aktivně, abych to dítě vůbec mít mohla.
A doteď se nic neděje. Pojďte nám to prosím nějak víc rozebrat, popište nám to, jakým způsobem, jak aktivně jste na tom pracovali. Měli jsme pracovaný, nebo já jsem našla svého léčitele, měla si pracovaný svůj harmonogram svých plodních dní a dělali jsme to s manželem kdykoliv, i když jsme ho to bohužel neměli chuť. Počkejte, tak já bych se u toho zastavila. To znamená, že vy jste se nějakým způsobem radila s nějakým léčitelem. Co to bylo za léčitele? No, tady to bych vůbec neřešila mýho léčitele. Ten můj léčitel je odborník na ženské záležitosti. A ty jako věříš tomu, že tvůj léčitel je opravdový odborník? Já je důvěryhodnej, ten můj léčitel. To si myslíš třeba my? Já bych... Ty, ale já si nejsem jistý, jestli je to opravdový třeba odborník. Já bych se právě chtěla zastavit teda u toho léčitele. Jakým způsobem, co vám poradil, co jste dělali? On nám vypracoval úplně jakoby kalendář mých jakoby hodně aktivních plodních dní a podle toho jsme se docela s manželem vlastně řídili a kolikrát to bylo i dopoledne. Takže my jsme z práce oba dva odešli, utekli jsme z práce, aby jsme se potkali v posteli. Bylo to. Počkejte, takže to znamená, že on vám dokonce vypracoval nějaký přesný časový harmonogram, který byl tak podrobný, že byl až na hodiny? Byl až úplně na hodiny, ano. No to se teda nemůžete ale divit, že vám teda nějaká láska ze vztahu vyprchala, to je jedna věc. Další věc je, že teda vám se to ani po nějakých těch poradách s lidovým léčitelem, teda evidentně pofidérním lidovým léčitelem, nepovedlo. To znamená, že vy berete antikoncepci, nebo jste někdy brala během vašeho manželství antikoncepci? Ne, nebrala jsem antikoncepci pro během našeho manželství a to ani není zapotřebí, abych já vůbec brala s mužem, který není schopný splodit dítě antikoncepci. Že ty furt obviněš mě, že já nejsem schopný splodit dítě, ale u toho lékaře jsem byl já, ale byla jsi ty u lékaře, posloucháš furt svýho nějakýho léčitele, ale jsi si jistá, že ti opravdu radí dobře? Radí mi naprosto dobře, já mu plně důvěřuju, plně důvěřuju. No. A nechceš vyzkoušet i nějaký jiný způsob, když můžeme zkusit to umělý oplodnění třeba ještě? Ráda bych s tebou, ale nemáš práci, kdo to zaplatí, z čeho to zaplatíš? A... Když jsi věděla, že práci, už jsem ti to tady říkal jsem to u soudu, že jsem si mohl najít práci, mohl jsem mít slušnou práci a ta situace by se vyřešila. A měli bychom na to umělý oplodnění. Mohl jsi si najít práci, ale doteď ji nemáš. Jak ale to jen, mám že tam já byl problém ten, všechno. Že ty ses nechtěla stěhovat. I byla práce pro tebe. Máme bydlení u mýho táty, ty by si normálně vzal, prostě z jednoho města do druhého města, kde nikoho neznám, jen proto, že ty nejsi schopný v té práci, najít si práci tam, kde momentálně bydlíme. A ty vidíš v tom nějaký problém přestěhovat se do jiného města, tak bychom si našli nový známý v novém městě, nový kamarády. I to dítě by přišlo a nebyl by to krásnější život. Já už tom takhle nevidím, já opravdu jakoby chci se tady s tebou rozvíst, tak jak tady prostě stojíme. Ale já tě mám stále rád, já se s tebou nechci rozvádět ale a zatím si stojím. Já tě mám ráda. Pokračujte. Paní navrhovatelko, vy tady pořád uvádíte jako důvod na rozvod to, že je můj mandant neplodný. Můžete mi říct, jaká je přesná diagnóza, proč je neplodný? Má líný spermie? Nebo málo pohyblivý spermie, se tomu říká paní navrhovatelko. Ano, pardon. Jak jste na to přišli? Poslala jsem ho k lékaři, protože samozřejmě nechtěl využít mýho léčitele, takže šel k lékaři a... Myslíte, že váš léčitel by to nějak zjistil? Myslím si, že určitě ano. Já myslím, a to je přesně ono, že ona furt zví nějaký svým léčiteli, ale... Takže vy jste ho poslala k lékaři, co mu teda doporučil? Doporučil nám darcovský program. Jednalo by se vlastně o to, že bych byla oplodněna nějakým neznámým dárcem. A proč jste tuto možnost tedy nevyužili? Proč jsme to nevyužili? Protože samozřejmě můj manžel nechtěl, ten to okamžitě zavrhl. Ale proč to nechceš řešit? Proč tu situaci nechceš řešit a nechceš se přestěhovat? Taky peníze. Taky ale, peníze, můj milý. Ale já ty peníze vydělám. Sama moc dobře víš, že v té Praze bych je vydělal, nebo v Brně. Když se mnou půjdeš kam, půjdeš nám a změníme prostředí, a začneme novým životem, tak prostě se to všechno vyřeší. Tady já tě mám stále rád a prostě udělám pro to všechno, aby se ta situace vyřešila mezi náma. No, tak co pro to děláš? No, dělám pro to všechno. Ráda bych. Aby jsme si našli, abych šel za tou prací do Prahy a ty jsi tam šla se mnou a začali jsme nový život. Já se stěhovat nebudu, ale. Já a proč se nechceš stěhovat? Paní navrhovatelko, komunikujte prosím se mnou. Víte, když člověk chce dítě, tak proto udělá opravdu všechno. Vy tvrdíte, že hodně chcete dítě, ale například se nevyužili adopci. Proč? Tím, že já nemám peníze, můj manžel je nezaměstnaný, adopci,
kdyby nám nesvěřili ani koti z útulku na tož ještě adopci dítěte. Opět je to problém mého mandanta, ne váš problém, jak jsem pochopila. Vidíte, vy to pořád svalujete na mého mandanta. A vy jste například nebyla na vyšetření plodnosti, jestli ten problém nebude například i u vás? Já jsem u lékařů nebyla, protože jim nevěřím. Já opravdu věřím tomu mému léčiteli, takže no a on mi řekl, že jsem zdravá. Jeden důvod, který se mi nelíbí, že ty věříš nějakému léčiteli. Já bych si taky přál, aby šla k lékaři. Ty seš ten důvod, tobě vyšlo, že seš neplodnej. Já jsem zdravá. Počkejte, takže vy jste nebyla na žádném vyšetření. Vy se chcete dát rozvést z toho důvodu, že můj mandant je neplodný. Ano. Ale vy sama jste vyšetření neabsolvovala, pouze jste navštívila nějakého lidového léčitele a chcete se dát rozvést, ale vy sama nemáte důkaz o tom, že vy jste v pořádku. Víte, paní navrhovatelko, tohle je pro mě opravdu nedostačující důvod na rozvod. Děkuji, nemám víc otázek. Děkuji. Děkuji, můžete se posadit. Jednání pokračuje výslechem prvního svědka. Předvolávám svědka Petra Fridricha. Dobrý den. Dobrý den, pane svědku. Před jednáním jste byl poučen o pravdivosti svých výpovědí, je to tak? Ano. Také jste byl poučen o tom, že si nesmíte nechat nic pro sebe, co víte o projednávaném případu. Ano. Poučení jste rozuměl, ano? Ano. Děkuji. Pane svědku, uveďte nejprve soudu, v jakém vztahu jste k účastníkům jednání? Jsme sousedé a přátelé, znám se s oběma velice dobře. A co můžete soudu říci o projednávaném sporu? Já si myslím, že jejich vztah se nachází ve veliké krizi a je to velký problém. Jak se ta krize projevuje? Ta krize se projevuje tak, že Petr je můj kamarád a občas spolu chodíme na pivo a sleduju jeho psychický stav, jak se zhoršuje. A nelíbí se mi, protože trpí těžkými depresemi, což jeho manželka moc neakceptuje. A já mám strach, že když to takhle bude pokračovat dál a Petr jako to nebude nějak řešit nebo se svojí ženou, takže začne pít. Jak to, že chodíš na pivo? Jak to, že chodíte na pivo, když bere antidepresiva? A co mám asi dělat? Doma mi většině nadáváš, že nemám práci, furt mě něco vyčítáš a tohle, když se to úplně uzbázním. Ty na to nemáš peníze. Z čeho chodíš na pivo? Místo toho, aby si se mnou doma řešil náš problém. Chodíš na pivo a bereš antidepresiva s kamarádama a ještě si bude stěžovat. Pane svědku, to, že pan odpůrce trpí depresema, to už jsme slyšeli tady mnohokrát. Z čeho podle vás pramení ty jeho deprese? Já si myslím, že ty deprese pramení hlavně z toho, že tady Petr jako je dlouhodobě nezaměstná, nemá práci a nemůže ani najít práci, jako která by ho uživila a zároveň, aby ho ta práce bavila. Mm. Dál si myslím, že je to ten problém, že spolu nemůžou mít děti a prostě jeho manželka se k němu chová jako velice ošklivě, zle a nepodporuje ho. Jaká práce by ho asi bavila? Pane svědku, jaký je váš názor na to, že by se toto manželství mělo rozvést? To je pro mě velice těžká otázka, protože já se sám nacházím v podobné situaci a jsem před rozvodem se svojí ženou. Takže, ale na druhou stranu, i když je to velice bolestivé, toto téma, tak si myslím, že když to těm lidem neklape, takže by měli jít od sebe. Děkuji, pane svědku. Paní právní zástupkyně navrhovatelky, můžete začít s výslechem. Děkuji. Pane svědku, byl byste tak laskav a znovu mi vyjmenoval příčiny depresí pana odpůrce? Tak myslím si, že ty základní příčiny těch depresí jsou z toho, že Petr je nezaměstnán, že je dlouhodobě bez práce. Ano, a hlavní důvod je asi ten, že spolu nemůžou mít děti. Můžete mi říct ještě další důvody o těch depresí? Myslím si, že vím ještě o jednom důvodu, ale nevím, jestli tady u soudu, jako jestli o tom vůbec můžu mluvit, nebo jestli to sem hodí, abych o tom tady mluvil. Vy jste dokonce povinen o tom mluvit. Vy jste povinen pravdivě odpovídat na absolutně všechny otázky, které vám jsou kladeny a o tom jste byl poučen. Tak prosím, jaké jsou další příčiny depresí? Petr se mi svěřil, že před 4 lety mu zemřela maminka a ta prostě těsně předtím, než zemřela, tak mu na smrtelné posteli svěřila jako jedno velké tajemství, což si myslím, že je bolestivý pro něj a proto to takhle řeší. Mm-hmm. Já vás vyzývám, abyste nám řekl všechno, co o té situaci víte. O jaké tajemství se jednalo? Petrovi rodiče tenkrát, ještě než se Petr narodil daleko předtím, tak prostě čekali spolu
miminko, rodiče čekali miminko, narodil se jim chlapeček, ale ten chlapeček se narodil postižený a měl vrozenou genetickou vadu. A po chvilce vlastně, co žil, tak prostě po chvilce umřel. A to Petra asi tenkrát docela zlomilo a nechtěl o tom s nikým ani mluvit. Odpůrce do té doby o tom nevěděl? Petr o tom určitě do té doby nevěděl, protože se mi svěřil u piva v hospodě, že mu to řekla maminka až těsně předtím, než umřela na smrtelné posteli. Jak tato informace může souviset s depresemi pana odpůrce? No tak já si myslím, že to souvisí hlavně s tím, že Petr se bojí toho, aby prostě kdyby spolu měli jako miminko, takže by se to mohlo opakovat a mohla by tam být nějaká vrozená vada a prostě to miminko by bylo postižený, tak z toho má asi největší strach. Vy si myslíte, že tato smutná událost má něco společného s tím, že manželství mé mandantky a pana odpůrce je dodnes po 12 letech bezdětné? Evidentně asi ano, veď, Petře. Pane svědku, odpověste. Já si myslím, jako, že tohle je asi největší důvod. Největší důvod je ten, že tady Petr je neplodný, takže to je asi ten největší důvod, proč jako spolu nemůžou být. A jako je to asi největší problém těch jeho depresí, no. Proč podle vás o této skutečnosti váš kamarád neinformoval svoji zákonitou manželku? Hlavně, že to víš ty. No, protože Petr se tenkrát bál toho, že tu manželku ztratí, že zůstane sám, že se s ním bude chtít rozvést a že s ním nebude chtít dál sdílet ten život, že to bez tohohle nepůjde, ale myslí si, nebo chtěl by se smířit a vyřešit to nějak, aby spolu mohli trávit život a prožít i bez dětí. Já tě nechci ztratit, já tě mám pořád rád, nechci prostě o tebe přijít. Petře, poradí informaci. Se nedím, že tady jsme teďko u soudu, že se spolu rozvádíme. Navíc ještě, jako, budu mít nějaký vadný dítě. Já jsem se bál tvý prostě reakce, že prostě takhle budeš reagovat a... Jsi se bál, asi to měl řešit doma a ne ti tady u soudu. Budu ráda, až nás rozvedou. Nemám více otázek. Děkuji. Paní právní zástupkyně odpůrce, vy máte nějaké otázky na svědka? Ano, mám, děkuji. Prosím. Pane svědku, mě ve vaší výpovědi zaujalo to, že jste řekl, že vy sám jste před rozvodem. Můžete nám říct, kvůli čemu? Ano, já jsem před rozvodem hlavně z toho důvodu, že jsem spal s Petrovou manželkou a moje žena se to dozvěděla a nemůže mi to do dneška odpustit. Ale Petře, nech toho, spolu spali. To tady Petře zrovna nepatří. Ty jako můj nejlepší kamarád. No, mě to mrzí. Ale možná už Petře, tady to opravdu nebudeme řešit, jako mohli jsme spolu spát, nemohli jsme spolu spát. Není to jedno, tady teď komu shodu. To si jako ze mě děláš srandu. A ty se mě nedív, Petře, že se něco takového vůbec mohlo stát. Já tě mám rád. Ale tak jako když jsem ti celý život, no, celou dobu svých 12 let, ti byl věrný. To je vidět, jak jsi mi byl věrný. Nemůžu mít děti, no tak se stalo to, co se stalo. A Petře, ty to zrovna jako mlč už, prosím tě, od tady tomu. Paní navrhovatelko, právě o tomto se budeme teď bavit. Mě by zajímalo totiž, kdo byl iniciátorem tohoto poměru. Ona byla jeho iniciátorem tohoto poměru, protože ona mě svedla. Já jsem za to vlastně vůbec nemohl, já jsem to ani nechtěl. No vlastně. A my jsme si... Za jakých okolností se to stalo? No. Že jste spolu teda měli poměr. Můžete nám to popsat? No, protože ona si tenkrát stěžovala, že už Petra nemiluje, že ho nemá ráda, že spolu ani nespí a že to potřebuje. No, Petře teda. A co se teda pak stalo dál, když si stěžovala? No, tak to řekni. Ale myslím, že zrovna se k tomuhle nemusíš vyjadřovat. Jak jste se dostali k tomu, že jste teda spolu měli poměr? No, to jsme se jednou takhle potkali na chodbě v baráku. Petr zrovna nebyl doma, tak jsme si povídali. A ona říkala, že mi udělá kafe, že Petr přijede až díl. No a šli jsme k ní domů a najednou jsme byli spolu v posteli. No. A byla to nějaká jednorázová záležitost, nebo se to opakovalo? Byl to dlouhodobý poměr? Nebyla to jednorázová záležitost, bylo to asi tak třikrát, ale pak jsem z toho vycouval, protože jsem měl hrozně špatný pocit vůči Petrovi a připadalo mi to hloupý. A měl jsem výčitky svědomí. A používal jste při styku, při pohlavním styku s navrhovatelkou ochranu? Ne, nepoužíval. A vy jste se nebál, že může například otěhotnět? Já jsem se toho nebál, protože jsem se Petry manželky na to ptal a ona mi říkala, že užívá antikoncepci. Počkej, ale ty jsi s ním nepoužívala antikoncepci? Ona mi říkala, že užívá antikoncepci a že se nemusí ničeho bát. A mě tvrdíš a mě furt ponižuje, že já jsem neplodný. No, a vy jste nepoužívali antikoncepci.
Takže jsem mohla mít spolu dítě. A jak je možný, že teda k něčemu došlo? Já jsem chtěla mít dítě s tebou, samozřejmě jsem chtěla mít dítě. Jo? A když se stalo to, co se stalo, bohužel, kvůli tomu, že já s tebou nemůžu přijít do jiného stavu, tak jsem využila situace. A proto já nesouhlasím s tím, že ty důvěřuješ nějakému léčiteli nebo něco, proto jsem chtěl, aby jsme šli oba dva k tomu lékaři, když to chtěla po mně. Já myslím, že tady to už rozebírat zrovna nebudeme, tady ani nevím vůbec, proč o tom tady vůbec mluvíš o tady těch věcech. No tak protože je to docela důležitý, tak mě jsi říkala, že budeš antikoncepci, tak bychom spolu měli dítě a pořád, kdyby bylo podobný. Tak pořád to... mě tady obvinuješ, že nic nechci řešit, že... Nic neřešíš. No a tohle by bylo tak řešení. Tak trošku jsme se do té situace zamotali a poprosím, pokud máte nějaké další otázky. Ano, mám ještě další otázky, abych se ráda dopracovala k tomu, proč se na tohle všechno ptám. Pane Svědku, podle toho, jak jste popsal, jakým způsobem vás teda svedla paní navrhovatelka, se dá předpokládat, že jste zřejmě nebyl jediný její milenec. Víte i o nějakých dalších milencích? Vím, nebyl jsem jediný, myslím, že jich bylo víc. A odkud to víte? To si děláš srandu. Promiň, Petře, ale a jako proč mi to ale nikdy u toho piva neřek? Tak protože takovýhle věci se neříkají a tohle taky nevím přesně, protože to mi říkali, o tom si povídali chlapi v hospodě a říkali, že prostě, že jich měla víc, asi jak 4, protože pro chlapi to je v hospodě taková zajímavá, pikantní záležitost, že jo? A pak mi tady vyčítáš, že nemám práci, že beru nějaký antidepresiva, to je všechno kvůli tobě. Jak? Kvůli mě? To vůbec není tím ponižováním. To je všechno kvůli tomu, jak co se všechno stalo. Že já se s tebou tady snažím mít 12 let. Dítě, to ti nic neříká. A jak je možný, když jsi spala s půlkou vesnice, že nemá, že jsi nevotěhotněla? Pane Svědku, jaký je váš názor na tohle? Proč to navrhovatelka dělala? No já si myslím, já to vím, ona to dělala určitě, že to dělala kvůli tomu, protože chtěla jako otěhotnět za každou cenu. Jako takže prostě spala s těma chlapami, aby otěhotněla, protože za každou cenu chtěla dítě a bylo jí asi jedno s kým, ale... A vy máte i informaci o tom, jak dlouho to dělala? No, pokud vím, tak to trvalo více jak 3 roky. Takže navrhovatelka více jak 3 roky se snažila aktivně otěhotnět s různými muži. Jí se to nepovedlo. Nás tady bude přesvědčovat ale o tom, že není neplodná, že je úplně v pořádku, protože jí to řekl nějaký lidový léčitel, ale vyšetření u odborníka nikdy neabsolvovala. Já myslím, že každý i podprůměrně inteligentní člověk si tady ty spojitosti dá dohromady, ale na druhou stranu si také myslím, že kdyby se poukázalo na to, že problém je i na straně navrhovatelky, tak by se možná manželství dalo ještě zachránit. Děkuji, nemám víc otázek. Děkuji. Pane odpůrce, děkuji vám za váš klid při této situaci. Děkuji, pane svědku, váš výslech je u konce, můžete se posadit. Předvolávám dalšího svědka, Josefa Filu. Dobrý den, pane svědku. Pane svědku, před jednáním jste byl poučen o pravdivosti svých výpovědí, je to ano. Tak? Také jste byl poučen o tom, že si nesmíte nechat nic pro sebe, co víte o projednávaném případu. Ano. Poučení jste rozuměl? Ano. Děkuji. Pane svědku, nejprve soudu uveďte, v jakém vztahu jste k účastníkům jednání. Jsem otec navrhovatelky a tchán odpůrci. Jaký je váš názor na tento spor? Já si myslím, a podle mého hlediska, že toto manželství prožívá velkou krizi. Máš pravdu, tati. Podle vašeho názoru svůj podíl viny mají oba zúčastnění? Oba dva stejnou vinou. Děkuji, pane svědku. Paní právní zástupkyně navrhovatelky, můžete začít s výslechem. Děkuji. Pane svědku, vy říkáte, že zodpovědnost za tu krizi nesou oba dva manželé. Když se podíváte na odpůrce, jaký je jeho podíl na té situaci? Z mého hlediska je trochu větší. No, protože poslouchej tátu, co říká. Asi neřeší situaci tak, jak by měl. Mm-hmm. A vůči manželce, že by mohl udělat něco jiného a ocenit její práci, že ona aspoň pracuje a pan odpůrce zatím sedí doma. No. Mm-hmm. Což moc aktivní přístup k řešení není. Na tom se shodneme. Ano. Co byste mu poradil? No já bych mu poradil, že by se měl především sám za sebou namyslet a neřešit
svoji situaci tím, že bude popíjet alkohol a doma. Ano. Ale měl by se zajímat o práci, aby mohl vyřešit tuto rodinnou situaci. Já s vámi naprosto souhlasím v tomhle. Já jsem se zajímal o práci. Mohli jsme jít do Prahy. Ano, to už jste tady dneska řekl 20krát. Ano, popíjet alkohol doma na antidepresiva. Vy jste někdy mluvil se svým zetěm o tom, že by měl jít pracovat? Řešili jste spolu tu situaci? Ano, tuto situaci jsme řešili. Dokonce jsem mu sám nabídl, že bych mu mohl zjednat práci u nás ve fabrice. A jak reagoval na tu nabídku? Jako noční vrátný. A on odpověděl, že takovou podřadnou práci prostě to není pro něho. To ti je podobný tady to, co zrovna říká táta. Chtěl nám pomoct, nemuseli jsme se nikam střelat, nemuseli tady vyčítat. Uh-huh. A myslíš, že by nám to stačilo? No tak rozhodně by to bylo víc než podpora, kterou momentálně pobíráte. Akorát byste teda musel opustit byt a pracovat. Jo. Z toho gauče. Jestli k tomu můžu, jako, protože nejenom, že by to možná vypomohlo domácnosti, ale asi ty deprese by nebyly kor takový, protože by to nemusel řešit tím alkoholem. No, A měl by hlavu zaměstnanou i jinýma věcma. Pane svědku, jak vy vnímáte citovou stránku tohoto manželství? Je tam ještě, pokud se vůbec o tom dá takhle mluvit, láska, city v dnešní době? V této době, když se brali, tak se měli velice rádi. Bylo to dost takový dojemný, ale pak měli to najednou vyprchalo, protože... Hodně jsme se měli rádi. Už to, ale já tě mám stále rád. Už to není v takovém stádiu, jak to bylo, a zřejmě to je taky tím důvodem, že prostě pan odpůrce nemá práci a musí všechno řešit vlastně paní dobrotelko. Posloucháš vůbec to? Je to o tom. Ty věci by se měly řešit přece společně. Ano. Je to tak, ale pan odpůrce evidentně společně nic řešit nechce. Ale samozřejmě tady velkou roli hraje i jeho neschopnost splodit dítě. Řekněte mi, jak se na to díváte vy jako otec navrhovatelky? Vám nechybí vnoučata? Jako, myslím si, že každému v rodině chybí vnoučata, tak i mně. Nehledě na to, že už jsem taky starší a rád bych se těch vnoučat dočkal, že? No, ale... Nezlobte se na mě, ale při takovém přístupu se těch vnoučat nedočkáte nikdy a vaší dceři hrozí to, že zůstane ve svém životě bez dětí. V tu chvíli to manželství neplní svou funkci a já nevidím dále důvod, proč by nemělo být rozvedeno. Já vám děkuji za vaši výpověď. Děkuji, z mé strany je to vše. Poslouchal jsi tátu, co říkal? Paní právní zástupkyně odpůrce, vy máte otázky na svědka? Ano, mám, děkuji. Prosím. Paní právní zástupkyně tady řekla, že věci by se měly řešit společně. Pojďme je tedy společně řešit, protože nechceme, aby manželství bylo rozvedeno. Vy jste majitelem bytu, ve kterém bydlí paní navrhovatelka, můj mandant, je to tak? Je to tak, ano. A vám nenapadlo někdy, že kdyby si na ten byt vzali hypotéku, kdybyste jim teda vy pomohl, tak by pak ty peníze mohli použít například na to vytoužené umělé oplodnění? Já se to dívám tady z toho hlediska, protože na tu hypotéku oni nemají. A nemáme na hypotéku. Vzhledem k tomu, že jako pan odpůrce nepracuje, tak nevím, z čeho by to spláceli. Nakonec by se těžko schání práce. Tady to není pravda, abych si poslouchal tátu, no, práci by nabízel. Nakonec by mohli přijít o ten byt, nebo respektive o můj byt. Jo, ale oni nemají ani na suchou kůrku chleba, de facto. Ale vy, kdybyste jim pomohl, tak byste mohl mít ty vytoužené vnoučata. Ale to mě je jasný, ale nemůžu jim pomoct z tohoto důvodu, protože by to neměli jak splácet ten hypotéku. Dobře, ale už to tady několikrát odznělo, že můj mandant měl nabídku, aby šel pracovat do Brna nebo dokonce do Prahy, ale on nešel pracovat, on nepřijal tuto pracovní nabídku z toho důvodu, že vaše dcera se nechtěla přestěhovat. Vy nemáte pocit, že ten problém není jenom na straně mého mandanta, ale že i ona je za to zodpovědná? Já si to tak docela nemyslím, protože si myslím, jak je to přísloví, lepší vrabec v hrsti než holub na střeše. To znamená, když bude pracovat i za mým peněz, tak je to do té rodiny přínos. A i ten malý přínos dokáže udělat to, že by časem třeba si mohli zaplatit to oplodnění. Pane svědku, řekněte mi, jaký je váš názor na rozvod manželství? Můj názor je,
Dá se říct, jo, jelikož jsem už vdovec sám, jako, tak já si myslím, je to těžká otázka tady toto, jo? A to asi z toho důvodu, protože než se rozvěc, tak by si měli spolu sednout. Tato, ale jsme se o to snažili. Asi, ale paní Hrvatko, prosím, nechte ho domluvit. Takže měli by si spolu sednout a z očí do očí si říct, jaký jsou problémy, jak to řešit, co pro to udělat ještě. Si sednout, jak by se dalo zachránit toto manželství? Takže to znamená, že by měli zabojovat? Samozřejmě. Že by měli tyto problémy řešit? Ano, především, než se tady jako de facto rozhodne o nějakým rozvodu, tak by si měli ještě to promyslet a znovu zabojovat, jestli teda ano nebo ne. Je to, já jsem opravdu ráda, že to slyší i navrhovatelka, i odpůrce. Ale vy si musíte uvědomit jednu věc, že ta situace je aktuálně vážná a bez vaší pomoci to nezvládnou. Já jedině, co bych mohl tady před soudem slíbit, že jsem teda ochoten jim pomoct tímto způsobem, že bych svůj byt teda zastavil, aby si mohli vzít půjčku a to uměle odplodnění jako odstoupit. Posloucháš, Petře, co říká táta? Já tátu poslouchám a jako jsem ochotný tohle podstoupit. Máte nějaké další otázky? Ne, děkuji, z mé strany je to vše. Děkuji. Děkuji, pane svědku, váš výslech je u konce, můžete se posadit. Tak nyní dávám prostor pro závěrečné návrhy. Nejprve mě ovšem zajímá závěrečný návrh vás. Mm-hmm. Vážený soude, odpůrce je ochoten řešit problémy v manželství, najít si zaměstnání a pokusit se o umělé oplodnění. Má snahu toto manželství udržet za každých okolností. Odpůrce má svoji manželku stále rád a věří, že se ještě manželství dá zachránit. Proto navrhujeme, aby jednací soud manželství účastníků jednání nerozvedl a návrh zamítl. Děkuji. Děkuji. Váš závěrečný návrh? Vážený soude, po poradě s mou mandantkou jsme změnili názor a moje mandantka se rozhodla návrh na rozvod manželství stáhnout a dát manželovi ještě poslední šanci. Proto navrhujeme, aby soud toto jednání odročil. Děkuji. Děkuji. Jsem rád, že jsi mi tu šanci dala. Soud rozhodne. Soud vyhlašuje usnesení jménem České republiky. Soud ve věci návrhu navrhovatelky Judity Vránové proti odpůrci Petru Vránovi ve věci návrhu rozvodu manželství rozhodl takto. Soud jednání odročuje. Soud skončil. Můžete odejít. Otec Judity Vránové svůj slib, který dal u soudu, dodržel. Manželé Petr a Judita si opět našli k sobě cestu. Vzali si úvěr a pokoušejí se o umělé oplodnění. Mezitím lékaři zjistili, že Petrovy spermie jsou už v normě a problémy s plodností má naopak Judita. Lidový léčitel se mýlil a Petr s Juditou na něj podali trestní oznámení. Petr si našel práci jako účetní v prosperující firmě. Pomohli mu k tomu i peníze z úvěru. Díky nim si udělal speciální kurz účetnictví. Tak se jim už skoro podařilo splatit hypotéku a my jim držíme palce, aby se jim podařilo splodit jejich první dítě.